Hello. Za těch 5 minut, co jsem tady nebyla, nebo teda za těch 5 minut, co jsem se rozhodla, že půjdu na nahrávání a toho, co jsem si sem doslova sedla, tak se hrozně sedmělo, takže já doufám, že mě vidíte. Aspoň nějak v rámci možností. Upřímně nepotřebujete mě až tak moc vidět. O tolik nepřicházíte, ale... nice, dobře. Já jsem rozklikla tady soubor ve Wordu, který mi očividně dal světlo do života. Dobrý. Pointa tohohle videa je vám přiblížit, dobré, protože mám pocit, že se to bude odrážet hrozně. Super, teď jsem slepá. Nevadí. Proč nebejt hnedka diskvalifikovaná na svoje první video. Pointa tohohle videa je vám přiblížit druhý album kalifornské kapely System of a Down. Kapela lidí, kteří se seznámili na arménsko-americké škole, respektive chodili na stejnou arménskou školu, jsou to potomci arménských přistěhovalců do Spojených států. A celá historie jak právě arménské genocidy, kvůli které většina jejich předků odešla z Arménie, respektive tedy to asi whatever. Kvůli které většina jejich předků emigrovala do Spojených států, tak obecně nějaký zájem o svět kolem sebe se propisuje do tohle alba, ale taky celé jejich tvorby. Fakt hodně. Dobře. Tohle album vyšlo v roce 2001, týden před útokem na dvojčata před 9/11. A je v mnoha ohledech dost prorocký. Protože nejen, že reflektuje situaci v Americe ve chvíli, kdy vyšlo, ale jak kdyby trochu předpovědělo to, jak moc se ta situace bude dál stupňovat a to, že mnoho problémů, který se na té desce řeší, tak jsou na tom dneska ještě mnohem hůř. A protože prostě pan Trump se nechová o moc líp než pan Bush. Dobré, ale tohle album nemá být o politické situaci v Americe, tohle album ano, ale tohle video nemá být o politické situaci v Americe, na to máte podcast Redneck a já toho tolik nevím, takže já primárně chci mluvit o té hudbě, protože tam je blízká a o té jsem si minimálně hodně vygooglila, takže jdeme to. Půjdem postupně skrz celý tohle album Toxicity, řekla jsem to vůbec. Půjdem skrz celý album Toxicity a já vám vysvětlím něco málo, co se skrývá za tou hudbou. Doufám, že vás to naláká k tomu si tu desku poslechnout. A tak, no. OK. Fajn. Prison Song, začínáme z ostra. My teda moc to ostrost neopustíme, ale... No, musíme to prostě hnedka odpálit tvrdě. Prison Song je o nespravedlnosti a nefunkčnosti vězeňského systému v Americe. To, jak lobotomsky funguje.
A to, že jsou do něj zavíráni lidi, kterým by mnohem víc pomohl jiný přístup. To, že bezmozkový zavírání lidí do vězení možná neúplně vždycky funguje a je tím jediným řešením. A mít co nejvíc lidí zavřených ve vězeňském systému možná není ta správná cesta, jak ochránit národ před samým sebou samotným. Já si zvětším svůj text Wordu, kterým se inspiruju, protože jinak na to nevidím. Skvělý. Tady ty písničce předcházelo to, že Malakian, já si nepamatuju jeho křestní jméno, Daron, kytarista téhle kapely, jeden z zakládajících členů, no teda tahle kapela má 4 členy, kteří víceméně se drží od začátku do konce, kromě jednoho, který se prostřídal. Takže jako to není úplně jako komplikované, na rozdíl od jiných kapel s tím setupem, s tím line-upem. Line-up taky není. Whatever. A Malakian byl právě zavřený za nevím, jestli přímo za to, že bral drogy, nejsem si jistá, jak fungovala v té době justice americká, co se drog týče, jak moc drsný to bylo, ale jako z té písničky to zní, že hodně. Každopádně Malakian byl právě zavřený v rámci té jakoby war on drugs, takže snaha vymítit drogy ze společnosti tím, že to budeme hodně trestat. A tahle písnička je kritika toho. Za prvý v rámci nějakého omezování svobody, ale za druhý pak v rámci toho, že i kdybychom se krásně shodli na tom, že drogy jsou špatně, což není úplně ten případ, protože drogy můžou mít strašně moc jako dementních následků, ale zároveň je spousta drog, který na sebe dobrovolně strkáme. Je to komplikovaný. Ta věc je, že i kdybychom se na tom shodli, tak pořád vlastně zavřít toho člověka, který nějak bojuje s tou závislostí, není ten správný přístup, protože to nic nevyřeší a protože jsou řešení, které sice možná nejsou tak populární a tak politicky jednoduchý, ale jsou mnohem funkčnější z dlouhodobého hlediska, jako zařadit nějakou nějakou možnost nějaké léčby, podobně. Zároveň tahle písnička upozorňuje na to, že v téhle War on Drugs rozhodně není ke každému přistupováno stejně a že jak menšiny hlavně a chudí lidé, tak se k ním nepřistupuje stejně jako bohatým. Máme tady tu hollywoodskou propagandu, v rámci které jakoby jsou drogy romantizované a v rámci které je známo mnoho lidí, kteří berou drogy a z nějak se s tím netají, ale rozhodně nejsou trestaní tak jako lidi na okraji společnosti. Další track Needles přidává k tomuhle pohled z nitra samotného člověka stiženého v této lavině závislosti, ve který se jedinec točí v cyklu, ze kterého nedokáže uniknout. Závislost je tady
personifikovaná, ale promítaná do nějaký představy červa, tapeworm. A tapeworm tells me what to do, ej! A je to jakýsi vnitřní monolog s tím červem, který parazituje uvnitř člověka, který trpí tou závislostí. A ukazuje, v jaký zoufalý situaci se ten člověk nachází, kdy si prochází neustálým kruhem utrpení, neschopnosti se posunout dál, neschopnosti dosáhnout věcí, které chce dosáhnout, ztráta kontroly sama nad sebou. To, že máte pocit, že za vás ta tapeworm, ten červe ve vás, který jak kdyby se skoro až zosobňoval tím, jak vám sabotuje život, jak byste ho fyzicky cítili, jak cítíte, že si vás to nějak zotročuje a dostane vás do takové deprivace, že jediný, čeho jste schopný, je čekat na vlastní smrt a prostě to vzdát. Na tom albu se bude víc rozebírat téma sebevraždy, ale už tady vlastně poprvé tady ta deprese, která je neuniknutelná a která vede k sebezničení, je poprvé takové rozvedená. A je to téma, který se na tom albu, s kterým se ještě potkáme. Vlastně poslání téhle písničky je tak trochu víc právě osobní. Jak kdyby Prison Song byl víc ta společenská apelace na vytváření tlaku na politiky a na systém. Needles je pak víc právě zaměřená na jedince a na nevzdání nějakého boje sám sobě a na to, že když se vaše situace může zdát neuniknutelná a strašně bolí, nebo je obrovsky těžký jenom krůčkem uniknout z toho vězení, do kterého jste se sami nenutně sami, protože tady to album trošku ukazuje, že občas se za všechno nemůžeme úplně sami, ale do těch jsme se prostě dostali, tak že je důležitý to nevzdat. Pull the tapeworm out of your ass, hey. Pull the tapeworm out of your ass, hey. A nemusí to být jenom závislost na drogách, může to být závislost v podstatě na čemkoliv. Je to trochu hodně temný, depresivní, ale na konci vlastně trošku vlastně apelativní na song, nebo song, na to, že stojí za to se pokoušet o vlastní nezávislost. Dear Dance. Tohle je velký ironický obrázek, jak od Da Vinciho. Ironizace morálního prosperujícího národa. Tady rozebírá, já nechci říkat jako, budu mluvit jakože za systémy jako kapelu, protože oni ty písničky píšou tak nějak všichni společně a právě ten kytarista, o kterém jsem mluvila, Dalakian, tak napsal báseň, podle které se pojmenovali jako kapela Victims of a Down. Takže on píše, ale zároveň Serge Dalakian. Já jsem podobně strašně zkomila jejich jména. Serge Dalakian je frontman, tak taky píše, jo, takže
nechci úplně mluvit za to, že nějakou tu písničku napsal jeden z nich, ale vlastně tahle kapela tady obecně vytváří ten bombastický obrázek toho úžasného morálního národa, toho, jak se Amerika vykresluje. A pak pak tu fasádu hned trhá ironizací toho, že celý ten obrázek vyobrazování Ameriky jako prosperujícího národa, který jde příkladem, je jenom Dear Dance, jenom forma manipulace, kterou vyvíjí ať už na svoje vlastní občany nebo na svět venku, jenom aby nějak utěšila a zakryla to skutečný, co se skrývá pod fasádou, policejní brutalitu, zastrašování lidí, kteří se snaží o nějakou změnu. Příkladem toho téměř 20 let později může být samotný třeba Black Lives Matter, že? Ale jako spoustu pokusů o prosazení změny, která je nějak úplně nekonvenuje té tradiční, nebo tomu, co chce ta politická síla. A ukazuje to, jak vlastně uzurpátorský nebo nějak jako klecovitý ten systém v té Americe skutečně je. Je to přímo použitý citát, nebo název knihy jednoho amerického aktivisty, který více jak 20 let prosazuje různé společenské změny. Teď ty vole napsal knížku a je to ta linka we can't afford to be we can't afford to be neutral on a moving train. Což je vlastně ježišmarja, to musím dohledat teďka. Což je citát Howard Zinn. A celá tahle písnička vlastně pracuje s tím, jak se liší obrázek Ameriky, jak bys chtěla sama sebe vidět, a ty skutečné Ameriky. Ameriky plný lidí, kteří se ohánějí starýma s plesnivělýma pravidlama, který mají tu moc a ty zbraně na to, aby si je udrželi. Jo, s tím, že Dear Dance je indiánský tanec, který praktikovali s tím, aby si udobřili duchy jelenů předtím, než ty jeleny šly lovit. Takže je to prostě nějaká metafora na manipulaci. A je to strašně barvá písnička, jakože fakt jedna z nejsilnějších na tom albu. Little boy smiled, it'll all be well. Pushing little children with their fully automatics. Je tam ukazovaný to, jak jsou lidi v Americe vlastně vtlačovaný do toho téhle podobě světa kolem sebe věřit. Tak. Jdem dál. Jet Pilot, ale teď se mi to asi vypne za chvilku, tak já zkusím najet na novo. Všem. Prosím pěkně. Sedměl se, já jsem se přesunula celý 8 metr na Jet Pilot. Jet Pilot je zachycení okamžiku v válečné zóně. Sledujeme pilota, který pravděpodobně
letí položit svůj život. Je to stylizovaný do tady té mytologické estetiky, je to zběsilý, je to energický, je to atmosférický a v něčem taky hrozně bolavý. S tím bych asi šel dál. Vlastně se to perfektně propojuje s tím, jak sledujeme ty různý další témata, brutality a zneužívání zbraní k nějaký státní, ať už propagandě nebo k nějakým státním zájmům. Tak tohle je vlastně ilustrace toho, čím si prochází člověk, který je v té první linii. Dál Multiply. Multiply je Multiply se setkáváme s tím, jak je téma migrace spodobňovaný v médiích, jak k němu přistupují zase nějaký jak do něj vstupují politický zájmy a jak z něj politici dělají něco, na čem se staví svoje vlastní kampaně, svoji vlastní populistickou agendu. Ukazuje to, jak najednou za tím příběhama lidí nevidíme ty skuteční lidi a jejich bolest, to, jak těžký pro ně bylo odejít z jejich země a jak velký utrpení si museli zažívat na to, aby se rozhodli odejít někam jinam. Namísto toho vidíme nějakou zátěž, nějaký potenciální problém, který jsme si často vyfabulovali nebo minimálně zveličili ve vlastní hlavě. A to, jak je tohle celé vytváření ze skutečných lidských osudů nějaký jaký vlastně odpad, jak je to vlastně odporný, jen nebezpečný. Zase tady je hustý sledovat, že ano, týden na to proběhl 9/11, v rámci kterého prezident Bush postupil mnoho politických regulací, kterýma vlastně se snažilo nějaký trochu izolacionalismus a budoval na nějakém strachu z jiných kultur. A tohle album o tom mluví týden předtím, než se to stalo, než došlo k tomu teroristickému útoku. Tell the people that arrive, we don't need to multiply. Takže písnička o populismu a strachu z cizího. Chop Suey, neboli Self-Righteous Suicide, ukazuje se v moderní svět jako klec z pravidel z toho, jak jednoznačně máme předepsanou naši cestu a naši roli ve společnosti a jaký z ním to pak může na jedince působit. Jak to z nás vysává vůli žít a bere nám to naše lidství. A jak jediný způsob, jaký pak často můžeme nacházet tomu uniknout, je prostě se úplně zničit, zabít. Zároveň to ale ukazuje, jak je to, jak umřeme, jak nás to vlastně definuje a jak to vytváří jak nás lidi vidějí, jak to vytváří ten příběh kolem nás, skrz který nás pak lidi budou vnímat. Dává to paralely na Ježíše Krista, na jeho velkou smrt na kříži
doslova tam je ten excelentní riff s tím, že bridge. Why have you forsaken me? Perfektní. A ukazuje to, jak jsou lidi, kteří se rozhodnou odejít z vlastní vůle z toho světa, jak jsou vlastně odsuzovaný, zvlášť když to je třeba v důsledku nějakých braní drog, nějaký závislosti, za kterou se můžou sami a kterou sami se připravili o život, ale vůbec nebere v potaz to, jak se cítili, proč to dělali, a to, že k tomu možná trošku dotlačila ta společnost, ve které žili, protože možná jenom nebyli schopni přehlížet to, co my všichni ostatní schopní přehlížet jsme. Bounce je velká epická věc o group sexu a orgiích. Typek tam prostě mluví o tom, že pozval holku na rande a pak typka měla ale hodně přátel, tak prostě šli všichni do toho spolu a jak on je ten jedinej se svým jak to říká? Jak on je jedinej s pogostykem v místnosti a tak. Je to velký extatický mega bordel. Bounce. Takže tak. Forest. Vypráví klasický náboženský narrativ toho, že jo, pojď se mnou, moje malé dítě, skrz ten les, jo. A vlastně to ukazuje to, jak my si vyprávíme příběhy, kterým si pak upínáme. A pak ten příběh obrací a do hlavní role stavím vlastně matku přírodu nebo zemi jako takovou. To, z čeho jsme vzešli a k čemu ale nedokážeme mít úctu. Takže Forest je takový velký environmentální manifest v podstatě, ve kterém sama matka země volá o pozornost a o to, aby jsme na chvilku odvrátili zrak od všech hodnot, které jsme si vyfabulovali a uvědomili si, že tím vším, co jsme tady dokázali, tak ale jí samotnou ničíme přírodu. Tak. A je to o uvědomování si svýho jednání. A 2. Air, trees, water, animals. To je heslo, s kterým přišel Charles Manson. A tahle písnička není jenom o Charlesovi Mansonovi, člověku, který měl kult, zabil nějaký lidi, zároveň se ale zasazoval o životní prostředí a měl nějaký filozofické myšlenky, které jsou zajímavé a teď si můžeme něco odníst. Tahle písnička je celá o tom, že nemáme lidi odsuzovat jenom na základě nějaké jejich stránky. Ukazuje to, jak pracují média, jak vytvářejí zase tady ty nafouknutý příběhy kolem lidí, jak vlastně živí tu nenávist a to neporozumění a nějakou disociaci mezi lidma, prostě propasti mezi lidma a vlastně nás nabádá k tomu, aby jsme se pokoušeli porozumět lidem, i když třeba udělali věci, které odsuzujeme, tak si uvědomit, že každý člověk má různé stránky a že si možná prostě lidi nezaslouží být zatracený jenom za jednu věc, kterou udělali. Tak. A s tím, že od toho se dá aplikovat na jakoukoliv světovou tragédii, nejenom na nepochopení nebo na přehlížení v rámci nějakých lidských osobních tragédií, tak i v rámci přehlížení nějakých velkých problémů, který prostě je jednodušší přehlížet a nezabývat se jima. You don't care about how I feel. You don't care about how I feel. Sense je písnička, která říká, že ne všechno, co nám věda přinesla, je super a krásný a úžasný a ne jakýkoliv pokrok je nutně vždycky správně. Ať už právě z hlediska
toho, jak ovlivňuje životní prostředí a z hlediska toho, že často čím výkonnější technologie, tím víc devastují svět kolem sebe a je to pak hodně o tom se rozhodnout, jestli chceme vlastně se všechno za každou cenu tak strašně moc zjednodušovat s tím, že přijdeme o to všechno, z čeho jsme zešli a bez čeho tak nějak nedokážeme existovat na této planetě. A nebo jo, jakože co vlastně chceme. Zároveň je to ale i o tom, že vlastně vypravěčce té písničky nebo systémové věří v to, že často právě že to, co je důležitý, tak se nedá zaznamenat ve statistikách, v číslech, ve vědě jako takový. Že to, co je pro nás jako lidi skutečně důležitý, je to, co přesahuje všechny tyhle fakta a že často věci, které jsme schopni cítit, nejsme schopni pojmenovat, byť můžeme akorát věřit, ne přímo je vědět, tak jsou podstatnější než ty čísla. A to, že je dnešní svět, technologický svět neuznává a nebere za tak důležitý jako to, co víme, jako tu vědu jako takovou, tak může vlastně potlačovat něco v nás, bez čeho přestáváme být tak úplně lidma. A je tam úryvek z jedné básně arménské, který z překladu do angličtiny znamená Armenia, my sweetheart, I love you. I love your son. Takže vlastně taky dá se říct, že tady je prostě takový ran trošku víc environmentalistických písniček. Dobré, Shimmy. To je jeden velký take na to, jak jsme zařazovaní do systému, jak jsme socializovaní do společnosti, tak aby jsme se chovali společensky přijatelně, aby jsme si osvojili jednání, který má být správný a aby jsme byli článek systému. Ukazuje to, jak jsme tomu vedený od malička, od dětství skrz školu a jak se skrz toho stáváme určitýma součástkama. Je to strašně naštvaný na tuhle stádovitost, která je v nás budovaná. Teda zase, jak se bude rozvíjený zase v další písnici, tak se ty vede k nějaký ztrátě vůle žít, vlastního smyslu, vlastní individuality. A je to taky jeden velký fakáč na školu, která nás tak nějak učí nedělat věci tak, jak nám dávají smysl a tak, jak si k ním sami dojdeme, ale spíš právě tak, jak nám řeknou, bez toho, aby jsme tom sami viděli nějaký důvod. Don't be late for school again, boy. Tak si ty se zase víc vracíme na nějakou na osobní úroveň, kdy zase se odráží to, jak tahle přetechnologizovaná centrálně řízená společnost která touží po efektivitě a pro kroku a prosperitě a všechny ty hodnoty staví nad individuální přístup a fucking přátelství. Až obyčejný štěstí, prostě jenom obyčejný užívání si života. Ukazuje, jaký dopady to má na nitro člověka. Celý ten svět je chaotický a zaplavuje nás informacema, buduje v nás
a zároveň jakoby nám říká, co máme dělat, aniž bychom chápali proč. A to nás buduje prostě různý poruchy osobnosti, úzkosti, ADHD, deprese. A v konečném smyslu zase neschopnost najít jakýkoliv východisko, kromě sebedestrukce. Vlastně tahle písnička je pohledem člověka, který si uvědomuje to, jak je svět plný splodin a jak je hrozně zvrácený, ale zároveň ví, že neví, co s tím ze svojí pozice a jenom ho strašně bolí existovat. Toxicity. Somewhere between the sacred silence and sleep. Disorder, disorder, disorder. Oh, what do you wanna live? How do you want disorder? Psycho. Psycho! Teď to je odlehčení. Teď to je prostě únik, který hledáme od té společenské bolesti, kterou jsem popsala právě. Je to epilepticky působící šílený rave. Specificky na nějakém koncertě nebo kdekoliv, kde se vám povede se prostě uvolnit a absolutně ztratit kontrolu ve světě, kde neustále musíte být v nějaký formě kontroly. A je to písnička, která zároveň říká, že kámo, jakmile to jednou zažiješ, tak už budeš chtít vždycky víc a budeš se vždycky chtít vrátit a třeba je to taky nějaká forma závislosti, ale očividně to potřebuješ proto, abys nějak uvolnil svým smyslům a abys dokázal existovat zase chvilku. Takže je to o kokainu, je to o metalu, je to o absolutním užívání si momentu. A je to vlastně to druhý východisko, protože tam je přesně věta jako so you want the world to stop it and watch your body fully drop. Takže je to jako, buď se zabiješ, anebo si budeš užít fucking dobrý čas na náš koncert. A to konec konců taky může být východisko. Další východisko je ale Aerials, poslední písnička na tom megastickém albu. To je závěrečná meditace, takový krásný, až jako takovým tím jako východně nábožensky působícím rozjímání nad tou přírodou a nad tím, že možná jsou naše duše skutečně součástí nějaký větší jednoty a možná je fajn se jí přiblížit nebo aspoň zkusit uvěřit, že by to tak mohlo být. Je to manifest proti vlastní omezenosti, proti small mindness. Je to o tom prostě otevřít svůj mozek velkým konceptům a aspoň se na chvilku pokusit uvěřit tomu, že existují nějaký větší, krásnější věci, než to šedý ošklivý, v čem žijeme, v čem někteří lidi chtějí, aby jsme žili a přijali to a nesnažili se o nic víc. Takže je to úžasný i jako v kontaktu se Psycho, že máte ten obrovský rave a pak máte tu meditaci, je to fuj, ty vole, tohle album je skvělý, jakože všechno. Takže to taková jedna velká spirituální deklarace, jakože tohle album je vlastně hodně spirituální a až teď mi došlo, jak moc spirituální člověk asi jak se jmenuje, Raif? Fakt je. Life is a waterfall, we drink from the water, then we turn around and put up a wall. We're in the river again after all the fall when you... To bylo celý. Nevím, jestli to máš něco dodávat, myslím si, že není potřeba, jenom abyste si to album poslechli a zkusili se nad tím zamyslet, nevím. To je se na vás. Čau.